Mikrofonu trenér Prostějovský Jestřábu, pan Martin Janeček po dnešním utkání ve Frýdkově Místku. Pane trenére, dneska bohužel pro vás utkání nedopadlo výsledkově pozitivně, pojďme ten zápas hodnotit. Tak bychom dneska si nezasloužili vyhrát za první třetinu, kde jsme hráli velice špatně řeknu přistoupili, soupeř nebo domácí byli rychlejší, všude byli včas a naopak my pozdě a zasloužili jsme prohrávali, nicméně to mohlo být ještě víc. Nicméně paradoxně od druhé třetiny jsme se zvedli a škoda, že jsme dostali gól do mlácenej na 2-0, kdy tam vypadl Kotouč a prostě domácí byli pohotovější. To si myslím, že nám ublížilo hodně, ale samozřejmě ten soupeř byl pohotovej. No a v třetí třetině, kdy jsme si vypracovali dostatek šanci na to, aby jsme třeba i ten zápas, nebo s tím zápasem něco udělali, tak prostě jsme nebyli schopni překonat domácího brankáře a tudíž pak jsme otevřeli hru, hráli power play a dostali jsme na 3-0 a tudíž zaslouženě domácím zůstávají 3 body. Výborný brankár, výborná obrana, hlavne prvá tretina, obojstranne veľmi kvalitný zápas. 40 minút sa jazdilo hore-dole, bolo to hodne nátlakové, veľa osobných súbojov, super kvalitný, držali sme spoločne krok, raz sme mali navrch my v prvej tretine, v druhej sa to vyrovnalo. Dali sme 2 góly, tretích powerplay to rozhodlo, ale opakujem, 60 minút sa hrá OK. Ak to podržíme, ak dokážeme reagovať správne na súpera a zvládať takéto zápasy a budeme jednoducho hrať, budeme sebavedomí, ale pritom pokorní a pôjdeme od striedania k striedaniu, tak myslím si, že tá hra naša sa bude len a len zlepšovať a skvalitňovať. Jedna lastovička ale to nerobí. Samozrejme, sme radi za úvod. Prvý zápas doma na 0 sa ohromne počíta. Ale jednoducho tých zápasov je 52 sa mi zdá, takže máme pred sebou dlhú cestu, ale určite sme radi za víťazstvo.